Tak, zdravím vás. Tohleto video je o vlastně víkendu 8. až 11.6., kdy se jel tady na Jesenicku závod míru 23. Já už jsem se o tom zmiňoval několikrát. Jenom pro zajímavost, prostě jel tam v podstatě celý svět a opravdu špička. A ten závod má, nebo ten etapák má obrovskou úroveň, protože kdysi v historii ho jel i Pogačar a vlastně tady všechny tady ty jezdci dneska těch předních cyklistických stájí. A Češi na tom nebyli vůbec špatně, vyhráli to Frantici, Francouzi. A my potom, já z toho udělám takový krátký video, ale opravdu krátký, my jsme se dostali někde myslím dvakrát na úsek trati, na kopce, cílovka, Červenohorské sedlo, tu jsme chytli. Byly tam problémy s policajtama, dokonce pod sedlem nás nechtěli ani na kole pustit nahoru, což nemělo vůbec žádnou logiku. Tak jsme se tam s četníkem trošku dohadovali, že jsme cyklisti a jdeme se podívat na závod, že oni už 2 hodiny před dojezdem, kde mimo jiné cyklisti byli i online, takže on viděl, že ještě nejsou ani pod dlouhýma stráněma, který je čekali a už tam nikoho nechtěl pouštět dokonce ani jako nás cyklisty. A jsme mu teda řekli, víš co, Ferdo, tak my jdeme pěšky. Tak zavolal, že říkal, že jde volat svému nadřízenému a ten mu tak nějak s úsměvem řekl, hele, cyklisty pouštějí, kámo, no, tak jako dobrý, no. Tak nás pustil chlapec a my jsme chytli v podstatě ten dojezd na to Červenohorské sedlo, kde to měli nejnáročnější etapu, skoro 3000 převýšení. A druhý den vlastně už se jel Jeseník. A tam jsme chytli na pomezí a pod Rejvízem v Chebzí. No. No a další věci, co vám chci říct, je to, že vlastně my jsme tam měli to hlavní, a to bylo to největší žilisko v ohni, to byl Filip Břeha, jesenický rodák, který v podstatě bydlí tak, že kdyby chtěl, tak se dívá z okna na start na náměstí v Jeseníku. Takže úplně doma. A my jsme Filipa poprosili, jestli by navštívil moji ženu ve škole, protože ona učí a má čtvrťáky, tak jestli by ty děcka navštívil a něco jim krátce tak jako řekl, na co by se ty děti zeptali. Tak z toho máme nějaký takový úryvky, nějaký video, kdy děcka zajímalo, kolik má najeto, kolik stojí kolo, takové ty klasické věci, co jí a co pije a kolikrát padá a takový. Tak jsme z toho udělali video, tak to vám tam dám taky. A to je tak jako všechno, no, jenom tak, jak jsme to tam, jenom taková ukázka, že to tady proběhlo a Češi si vedli fakt jako dobře, byli do první desítky a v závěrečné etapě byl náš druhý dokonce jako na té etapě jenom v uvozovkách jenom. Měli tam průměrnou rychlost kluci na 170 kilometrech převýšení 2,6 nebo kolik, tak tam měli průměrku 40, jo, takže bylo vidět, že se s tím fakt nemazali. Bylo to hezký, stálo to za to. Takže já to dám do toho videa, ať to vidíte a když tak napište, kdybyste chtěli něco vědět. No. Tak zatím. Darec. Bezva. Tak, děťátka, proč myslíte, že jsem si Filipa pozvala? Klárku znáš? Jo, já znám. Klárku znáš? Vašika možná taky? Jo, budeš znát? Jo. Tak, proč jsem si Filipa pozvala? Co myslíte? Je to z několika důvodů. Že by nám třeba něco řekl o tom závodu? Hezký. O závodu až tak, spíš jako o sobě. A ještě z jakého důvodu? Úplně ten nejdůležitější důvod? Proč jsem si ho pozvala? No, úplně to nejzákladnější. Fili? Takže z Jeseníku, ano. Tak, já tady mám seznam otázek, co jsem si tady tak jako psala. Děti mě možná, když tak doplní. Tak, můžu začít, děti, s otázkama? Jo?
Já jsem byla taková netrpělivá, nedočkavá. Tak, Fildo, k tomu závodu. My tady máme teda tyhle ty dresy. Všichni asi pochopíte, že to je vlastně český tým, že? A teď oni mají na sobě nějaký takový stejný dres. A má barvy modrou, červenou, bílou. Tak, Kláry, proč? Ne, já jsem jenom chtěla říct, že mám jeden dres doma. Fakt? Ladi? Takže to jsou barvy na naší vlajce. Takže to znamená, že vlastně je to... Když někdo má tenhle ten dres, tak to znamená, že je vlastně člen... Reprezentace, nebo jakoby výběru České republiky. Jo, takže člen reprezentace reprezentuje Českou republiku. Takže kdekoliv na závodech uvidíte tyhle ty dresy, tak je to vlastně člen reprezentace. Takže už to něco znamená asi, že? Luky? Takže a je u nás na výprosu toho. Ano. Přesně tak. Tak. Fili, bylo to těžké se dostat do reprezentace? Jo, je nás tam celkem dost, takže vždycky, jak kdyby se to vybírá podle nějakých výsledků a člověk ty výsledky musí mít prostě jako jeden z těch nejlepších, aby se dostal do tady toho výběru těch nejlepších šesti lidí vlastně. A my jsme se s Fildou potkali před měsícem a Filda ještě před měsícem měl zavázané ruce, prsty, že? Jo, spadl jsem v Holandsku a byl jsem vlastně odřenej. A takže tady jsem úplně nevěděl, jestli to pojedu, ale stihl jsem se vyléčit, zahojil se mi to všechno a mohl jsem startovat. Takže i takové nepříjemnosti se můžou stát. Ono to není sranda, takže všichni, když děláte nějaký sport nebo nějaký koníček, nebo vás čeká nějaký zápas, tak víte, že každý úraz nebo nějaký pád je velmi nepříjemné, že i nemoc, že to člověka zbrzdí. Ale i přesto Filip teda jel závod míru a všichni, nebo někdo, kdo to sleduje, tak ví, že Filda byl i vepředu, že na nějakých... V prvním balíku, na poslední etapě, jo. Jsem ho viděl, že jsi byl třetí do pomezi. Jo. No. Tak. Víme, že teda Filip měl nějaký úraz, ale i byly nějaké nepříjemnosti při tom závodu? Byly tam nějaké pády? Byl tam jeden pád, to je tam možná to fotka. Ano, mám to. Tady. Jo, tady. To vlastně bylo v té páteční etapě, kdy jsme vlastně jeli za deště a za deště ta silnice prostě klouže, je to nebezpečný. A stává se, že jak ta skupina jede pohromadě, tak jeden třeba narazí do toho druhého, spadne a potom za ním padá většina lidí, že oni to nestihnou to ubrzdit, nestihnou zastavit a potom narazí do sebe, takže tady nás třeba spadlo, já nevím, 15-16 lidí a tady já už se vlastně zvedám, tady vlastně další kluk od nás týmu, tak ten už se taky zvedal a potom jsme jako pokračovali dál, takže to je takový, když prší, tak je to víc nebezpečný. No. Rozumíte tomu? Komplikace. My jsme tě viděli včera vlastně. My jsme se vraceli z té dopravky a včera se mě jedna holčička ptala, protože já jsem říkala, že jsi to ty, ale to ještě nevěděli, že přijdeš. A jedna holčička se mě ptala, myslím, buď Klárka nebo Bára, a ptala se mě, paní Žilko, a proč jdou tak těsně vedle sebe? Ty se mě ptala, Kláry, že? Že jí to bylo divné, že vlastně vy jste jeli úplně řidítka na řidítka. A je to normální, že se takhle jezdí? Jo. Při závodech tak tam úplně, tam jede celá ta skupina vedle sebe. Je to vlastně kvůli tomu, že když ta skupinka jede spolu, tak oni jedou rychleji. A kdyby každý jel, jak kdyby, že pracují dohromady. Kdyby každý jel sám, tak musí jet každý sám za sebe. Ale když vlastně ti cyklisti jedou tady takhle, jedou spolu, tak vlastně dokážou jít rychleji. Jo, mají menší odpor vzduchu. Jo, proto vlastně oni jezdí v balíku, se tomu říká, jo, to že? Tak. Tady jsou i celkem dál od sebe, protože to je zrovna do kopce, ale když jedou nějaké rovinaté úseky, tak jedou fakt úplně těsně na sebe. Takže když se stane cokoliv, že by jeden prostě nějak spadl, což se může stát, stává se to běžně, že? Tak, všichni jdou dolů, jo? Tak, to byly pády. A co vím,
Ale nevím, jestli je to pravda, že vám vběhl pes? Jo, v té etapě, v té poslední vlastně neděli, tak jsme jeli ze sjezdu a vběhl nám tam pes, což se prostě jako nemělo by se dostávat, ale občas se to stane, takže to je taky jako, že nejezdíme nikde, nebo ta cyklistika není uzavřená, jak třeba ten florbal v té tělocvičně nebo basket, mm-hmm. ale jezdíme prostě po cestách tady po okolí a může se tam přimotat jako kdokoliv, jo, takže... Ale nic se nestalo. Ne, jenom jako všichni chtěli zareagovat a pes jenom proběhl a mm-hmm. utíkal dál. Jitka, i pozor vy na to, když pojedete někde třeba z kopce nějakou dědinou, často se to tady stává v těch našich odlehlých končinách, že musíte vždycky počítat s tím, že vám tam něco může vběhnout, nečekaně. Jo, vždycky musíte být na pozoru, musíte se furt soustředit. Byli? Vlastně rychle jedete. To by mě taky zajímalo. Ty etapy, tak jsme jezdili průměrnou rychlostí třeba 40 km za hodinu. A když potom člověk jede třeba ze sjezdu, z nějakého kopce, třeba z toho Černohorského sedla, tak tam jezdíme až 80 nebo 90 km za hodinu. Paloušek říkal, co? No. Dokážete si to představit? Tak auto v obci má maximální povolenou rychlost 50, že? Někde jsou i zpomalené úseky, že 40, takže oni v podstatě jedou fakt v rychlosti toho auta, když to tak vezmu. A není tam žádný motor, že ne? Ne, není. Domy? No, že my jsme byli na výšce s koňma taky, oni se tam lekli, protože tam byly krávy. Mhm. No a oni zabučili, oni se lekli a mě přímo vedla jedna holka a tomu koně by se tam zasekla noha v jednom drátě a on vyskočil. Klary? S tou rychlostí? Jo, že načala, teďka o víkendu v neděli byla ještě na jedný závod, tak ona jela až 79 z kopce. Fakt? 79 rychlostí. Klárka Smolíková vlastně, nevím jestli to vy víte, ale byla vlastně... jezdí trénovat na stejné místo jako Filip, vlastně do Španělska, do Kalpe, že? Vždycky se začíná jezdit někde. U nás je ještě zima, kdy začínáte trénovat? Leden únor, když vlastně tady ještě je sníh, tak my potřebujeme jezdit na kole a tady se to moc nedá, protože je sníh na silnici, je strašná zima, takže vlastně jezdíme do Španělska, kde je to víc na jihu, je tam tepleji. Je tam třeba 15-20 stupňů, takže se tam dá trénovat právě i jako přes zimu. Takže zimu trávíme ve Španělsku. No. Že tam příjemně, teploučko, není to tak daleko, je to dostupné relativně, když to tak znám. Viktorko? Já jsem chtěla říct, že my už třeba teď nepřijeme, že když jezdíme na kole, že jsme hrozně blízko vedle sebe. Tohle se asi učí, že, Fili? Jo, je to asi o zvyku, že? Jak kdyby člověk, je to taky začátku přišlo, jako byl jsem opatrný, když jel někdo vedle mě, ale čím díl, jak kdyby člověk na tom kole jezdí, tak tím víc se to učí, získává tu jistotu a teďka už s tím nemám vůbec problém. Vali? Že já s tom učil, jsme byli na kole Beška, na elektrický a mě vlastně těla do cesty veverka. Tak pozor na to, jo? Veverky, kočky, krávy. Už se ti stalo, že spotkal nějaké jako specifické zvíře? Nevím, klokana v Austrálii. Jeleno jednou, mě bylo do cesty. Já mám takový jako fakt velký, ale jinak většinou nějaký kočky. No. Jo. Kočky, psy. Fili, a kde teda jezdíš? Bavili jsme se vlastně, tím, že to je mezinárodní závod, tak bylo nebo je specifikum vlastně, že se to jezdí tady u nás, v Jeseníkách, že se sjedou vlastně všichni tady ti mladíši do 23 let a jezdí u nás. A ty jsi říkal, že ve Španělsku jezdíš, pak v Holandsku. Jo, tam měl ten úraz. Trénuju tady v Jeseníku, takže většinu času jsem tady. Vlastně závody býváme o víkendech a o víkendech tak jezdíme na závody po celé Evropě, takže závodíme v Polsku, na Slovensku, ale i dál, jakože Holandsko, Belgie, Španělsko, Portugalsko, takže jako fakt celá Evropa.
Takže já jsem právě ráda, že jsme to s Filipem tady takhle spytlikovali, že vlastně má velmi málo času, protože vlastně všechny ty závody jsou za hranicema. Vesměs i ty tréninky jsou za hranicema, takže já si toho velice vážím. My jsme se potkali v Chorvatsku, vlastně kde byly taky závody. Tak, Filip, kolik toho asi v průměru tak, když jedeš na trénink, tak kolik kilometrů najdeš zhruba v průměru? V průměru tak 80 až 100 kilometrů na trénink. A to jsou nějaký 3 až 4 hodiny. Dokážete si představit? 3 až 4 hodiny? No, to teďka říkal, že to vidí na záměnu. No, jasně. 3 až 4 hodiny, někdo by za 3 hodiny ujel třeba 20 kilometrů, že? Dejme tomu. Ale tak těch 100 kilometrů v průměru ten trénink je. A ten trénink není jednou za týden, že? Ale? Většinou to bývá tak, že vlastně závody jsou o víkendu. Pondělí, úterý, tak to je volno, nebo jako takové lehčí tréninky. A potom středa, čtvrtek, pátek, tak jsou ty tréninky delší, kolem těch 4 hodin. A zase víkend závody, takže vlastně jsem na tom kole každý den. Každý den, kromě vlastně toho pondělka, úterka, ale to tělo se věnuje nějaké regeneraci. Mm-hmm. Takže není to tak, že by jako ležel pondělí, úterý, že by si prostě lehl před televizi a díval se na nějaký seriál, ale že se asi musíš věnovat nějaké regeneraci. Sauně, ne? Nebo... Jo, když to zachodím do sauny, nebo i když se třeba člověk protahuje, tak to jako dost pomáhá. Mm-hmm. Takže to... A nebo i na to kole jdu třeba jenom na hodinku, mě to taky jakdy pomůže zregenerovat. Jo, takže i když jde třeba na hodinku, tak to není až jako že trénink. Je to v podstatě takové větí, jo, takže takový prostě odpočinek. Tak, to máme tady ty tréninky. Máš vůbec čas na něco jiného? Moc nemám, no. Vlastně chodím ještě do školy, studuju v Olomouci, vysokou školu, dálkově. Takže se snažím to s tím sportem dát dohromady, ale toho času není moc, takže je to takový náročný. Je to těžký, že? Tak a když se vrátíme úplně zpět do dětských let. Od malička jsi chtěl jezdit na kole? Jo, bavilo mě to, jezdil jsem... A dělal jsi jenom cyklistiku? Ne. Lezl jsem na umělé stěně, jsem dělal asi 2 roky tady v Jeseníku. Hrál jsem i florbal, hrál jsem basket, ale to kolo bylo takový, potom mě začalo bavit asi nejvíc a všechny ty ostatní sporty šly stranou a zůstal jsem u toho kola. Domy? Já jsem se chtěl ještě zeptat, a stali se vám i nějaký jako velké, jako že třeba nějak blbě zabrdil a opár se někam spadl? Teďka v tom Holandsku, no vlastně, jak mám tady odřenou nohu ještě z toho, jo, to je takový, tak to, ale musím teda zaklepat, že nikdy jsem neměl nic zlomeného, vždycky jak když jsem spadl, tak jsem měl jenom třeba odřené nohy. A jak vyplné zuby, co bys jim doporučil dětem, když si někdy řeknou, jakože už je toho třeba není moc, ale přesto jsou třeba v tom dobří. Jo. Takový ten stav, jakože už se ti fakt kolikrát nechce. Kláry. Já jsem taky chtěla skončit cyklistiku. Nelča? Uh-huh. Jo? A ještě chce, nebo už si to rozmyslela? Ne, raz já už mluvím. No. Mně se nejvíc asi osvědčilo jako dělat to, když mě to baví. Ne. Jo? Když prostě, aby každý dělal, co ho baví, a pokud ho baví na tom kole jezdit každý den, tak ať jezdí každý den. Pokud to bude bavit jednou týdně, tak jednou týdně. Pokud ho baví jednou týdně jezdit na kole, jednou týdně hrát fotbal, jednou týdně hrát basket, tak ať dělají všechny sporty dohromady. Musí vás to fakt vnitřně bavit, jinak to asi nemá dlouhého trvání, určitě. Že? Že pak se člověk toho jakoby přehltí. Musíte z toho mít prostě radost. Ale ta radost není vždycky, že jo? Někdy jsou prostě špatné dny a někdy to bolí, že? Jo. Prostě to překonat, musíte se hecnout. Jiříku? Já si myslím, že Filipa Říhu na tom... Řehu. Na ten pocit. To jsou kluci od nás týmu tady. To bohužel není. Filip, i když my jsme si všichni mysleli, že tam je Filip. Že to je cílová fotka, ten poslední den v neděli.
A tenhle ten, on byl na druhém místě, jo, že? Milan Kadlec. Milan Kadlec. A za ním je Kuba Těhopalík. Jo. A on je hodně dobrý, že, ten Kuba? Jo. Že? On vlastně jezdí teďka za, dám by se říct, že japonskou stáj. Takže dostal se až kdyby do japonského týmu. Do japonského týmu, dokážete si to představit? To je co? Neumí, ale umí anglicky a tomu stačí. No. A brzy se naučí japonsky. Ale jednu důležitou věc, co já jsem chtěla zmínit, proto já jsem pouštěla i to video, že vlastně všichni tady ti, co jezdí v té první lajně, tak vlastně můžeme třeba za 2 roky vidět na Tour de France, že? Mm-hmm. A tady na těch světových, třeba ten, prej, že to jel ten Pogačar, jo, kdysi. Takže všichni tady ti, oni ještě nejsou známí, ale třeba za 2, za 3 roky pak už jsou prostě v médiích všude a jezdí fakt za ty světové stáje. Tak to je zajímavé. Fili, co to máš za kolo? Tady vlastně my těch kol máme víc. Tady tohle je tréninkové kolo, které mám doma. Aha. A potom na těch závodech, tak tam máme ještě další 2 kola. Vlastně oni jsou... Jo. Tady tohle je vlastně závodní kolo. Ono je trošku lepší, je vlastně rychlejší, je lehčí. A takže na tady tomhle kole jenom závodím. Na tady tomhle kole jezdím na tréninky. A potom máme ještě jedno náhradní, které se vozí na těch autech při závodě. Takže spoléhat se na jedno kolo asi určitě ne, že? Mm. Tady někde mám ta auta doprovodná. A tak tady to zrovna nemám, tady na té fotce. Asi, takže to kolo si dostal, nemusel si ho nějak kupovat, naštěstí. Já taky půjčená. Kdyby si to musel kupovat, tak to asi... To asi by se člověk zadlužil na celý život, že? Můžeme se zeptat, kolik třeba takové kolo stojí? Jestli to není tajné? Tady tohle to závodní, tak stojí nějakých 250 tisíc. Tak, ještě zpět teda k těm kolům. Staráš se o to ty, nebo? O tady tohle se starám já, to mám vlastně doma. Uh-huh. A o tady tyhle kola, tak vlastně máme 2 mechaniky, kteří nám ty kola umývají, servisují, uh-huh. Takže potřeba taky třeba mění nějaké díly. Uh-huh. Myslíte si, že by Filip, když by jezdil na kole, ještě by se mohl starat tady o to? Myslíte, že třeba na to má čas? Ne. Kdo se ti stará o jídlo na závodech? Na závodech tak máme vlastně, na závodech tak s náma jezdí vždycky mechanik, jezdí s náma masér, který vlastně chystá ty bidony, chystá nám jídlo před závodem, chystá nám jídlo na závod a i po závodě. A pak vlastně ještě sportovní ředitel, a to je ten, který sedí v tom autě, co jede za letním balíkem a řídí to auto a kdyby třeba vymýšlí taktiku pro ten tým. Tým má taktiku, víte to? To třeba, když jsme se bavili na tom závodu Míru s různýma těma lidma, co tam fandili, tak vlastně oni to vůbec nevěděli. Já jsem to jako taky nevěděla. A víte, co to znamená, že tým má nějakou taktiku? Vaši? Spolupracují. Prostě ten tým, tak vlastně je dobrý první z toho týmu, ale ten tým tak vlastně na první. Že vlastně Filip nejezdí sám za sebe. Jezdí vlastně za tým a vy máte domluvenou taktiku, že? Že tady jde třeba vidět, tady se mně podařilo, já nevím, co to je, Norové, že oni vlastně jedou spolu. Oni, a vy jste taky, vy jste nejezdili nějak spolu, ne? Nebo... Potom tam jako ke konci, ale kdyby třeba tady ti Norové, tak vlastně to funguje tak, že většinou se jde na jednoho hlavního závodníka, který se říká lídr, který by jako měl třeba vyhrát. Ten většinou jezdí úplně vzadu, že se vlastně schová za ten zbytek těch lidí. Mm-hmm. A když se jedí 6 lidech, tak je vlastně jeden ten lídr. Tady vepředu je 5 lidí a těch 5 lidí tak vlastně pracuje celou dobu pro něho.
pomáhá mu, že třeba, když mu dojde pití, tak mu zajedou do auta pro pití. Co? Když někde fouká, tak jedou před ním, aby on se schoval, aby na něho nefoukalo. Takže vlastně... Že vlastně on odpočívá, ten lídr. Mm-hmm. A proč myslíte, že on odpočívá, vaší? Na ten cíl. A tam je to hlavní, že? A tam potřebuje úplně vydat ze sebe to největší. Tak to jsem netušila, že až vzadu. Já jsem myslela, že třeba je tady někde jakoby ne, furt v popředí. Vždycky bývá, no, většinou bývá ten poslední. Aha. Věděli jste to? Takhle to bývá třeba i na tom Tour de France, že? Vlastně Sagan bývá vždycky schovaný a pak on vystřelí až někde na začátku, že? Teda jakože na konci. A ty jsi dělal co? Já jsem pomáhal klukům, vlastně taky jako, vlastně jeli jsme na Karla Samardu, který vlastně skončil na tom 9. místě celkově. A taky jsem se vlastně o něho staral, když někde foukalo, tak, tak jsem jel před ním. Když třeba se to nadělilo na menší skupinky, tak jsem mu jako pomohl dojet si dopředu těch skupinek. Takže jsem se staral o něho, aby vlastně nestratil a taky dojel do toho cíle na co nejlepším místě. Protože když my jsme stáli na tom sedle, tak vlastně dojeli ti nejrychlejší a pak tak jako dojížděli a pak vlastně dlouho nic, asi 10 minut nic a pak jste vlastně dojeli vy. A stál tam jeden pán a říká, no, tak to jsou takový Bčka, že? Jako ti, co dojeli až to. Říkám, ale to není pravda. Ty Bčka právě pracují na ty, co jsou vepředu, že si to vlastně oddřou, ale oni už nemají jako ten úkol dojet mezi prvníma. Tak jsem se tam s ním jako o to a on, aha, tak to jsem nevěděl, to jsem netušil. Takže i cyklistika je individuální, není individuální sport, ale je týmový sport. Bylo video, nevím, jestli jsi to viděl všechno, ale my jsme si to doma všechno zhlédli, jak ten moderátor tam šel do té tašky těch Američanů. A oni tam měli, to bylo jídlo na závod asi, a měli tam kolu, Coca-Colu. Máte taky Coca-Colu? Občas jo. Jo? Je to fakt dobrý? Jo, tak ona je plná, Coca-Cola je plná cukru a když člověk jde na tom kole, tak je vlastně, tak je vyčerpaný a tím, že tam toho cukru opravdu hodně, tak mu to vlastně pomůže a dá mu tu energii. Děcka, ale to je jako, že když už fakt máte takový extrémní výdej, tak si to dáte třeba až na konec toho závodu. Ne, že si tu Coca-Colu dáte třeba každý den jen tak, že prostě nic neděláte. Že děti občas třeba i na výletě si hodně kupovali tady tyhle ty pitička. Jo, takže je to fakt jenom výjimečně, jo, při tom konci, že? Tak ještě tam měli Haribo, medvídky. Jo. Máš rád Haribo? Jo, mám rád. A jíte to taky, jakože fakt? Jo. To je taky vlastně, jsou plné cukru, takže... No je to dobrý, no, já vím. Když člověk po etapě vyčerpaný, tak je to skvělá věc. Tak to, máme čtyřhodinovou nějakou etapu, 4 hodiny jakože bez jídla, nebo tady to jídlo, a co je tam takové hlavního jako jídlo? Dozdíme banány třeba, takže ty si vozíme sebou, nebo potom máme různé mysli tyčinky. Nebo... Stačí to? Jo. A nějaký chleba se šunkou? Ne, to ne. Ne? A řízek? Ale dělají nám vlastně rice cakey, což je vlastně rýžový chlebíček, kde je to vlastně rýže a v tom je třeba nějaké ovoce nebo marmeláda a to je vlastně taky jako super. Na tu energii. Tak, to je další ta. Pití. Co piješ? Pití. Čistou vodu nebo? Na tréninku občas vodu, anebo jontové nápoje. A to je vlastně taky, je tam cukr plus nějaké vitamíny a minerály, které člověk tím, že na tom kole jede, tak se potí. A vlastně ztrácí ty minerály, takže je vlastně potom musím nějak doplnit. Kolik máme? 22. Tenhle ten závod Míru je do 23 let, takže ještě jeden rok nebo ne, už? Ne, to je kdyby pod 23, takže vlastně 22. Takže už postupuješ? Starší. Takže už mám. Ne, tady byl poslední rok. No. Domy? Chci se zeptat, stalo se vám někdy,
že jste jeli a vedle vás ale někdo do vás zakoukal, že jsme mě tam pryč. Jako auto? Třeba? Ne, jako třeba kolo, jako že chtělo jen to, aby jako třeba vyjel někam třeba do lesa. Aha, že by se tam někdo, že by mu udělal nějakou naschválnost, jako, aha. No. Občas to tak je, no, protože vlastně třeba do cíle, tak se občas jezdí, že jezdí tady takhle vlastně ty týmy poskládané za sebou a každý ten tým tak chce mít tu pozici co nejlepší. A tu pozici si vytvoří tak, že třeba ten jiný tým odstrčí. Takže prostě občas se stane, že třeba jeden tady ten závodník tak do mě jako narazí, ale člověk se na to zvykne a normálně se to dá ustát, jestliže z toho kola nespadne. Ale stává se to. Prostě. Ale občas se to stane. A Malko? Na oběd nebo na večeři většinou jíme nějaké těstoviny nebo rýži, vždycky s nějakým masem, se sýrem, takže takové, no. Fili, jak se ti jelo, když jsi tady jako v Jeseníka? Je to něco jiného, když jezdíš někde, kde jsi prostě úplně mimo Českou republiku? Nebo je to horší, nebo lepší? Ne, tady to bylo 100% lepší, protože tady bylo strašně neznámých lidí, fanoušků, takže utratě jsem viděl lidi, co znám, s tím se potkávám, takže to bylo super. Kdy jedou tu Dima? V nedělu. Řešíme, jestli se nevrátit, protože na horách. Před námi je plně černo. To vypadá takhle. A to není dobrý. Nevím, no. Začíná vítr studený, možná je to jenom bouřka, ale... Máme takové krásné... Že? Co ti šlape? Dobře. Krásné výletní tempo. To je prostě její tempo. Už fičíme do hor vysokých, 9 km, nebo ani ne, 8,7, převyšení 500. A jsme v pasti. Taky vydáme si špurta. Jo? Aha, bolí mě kolena. Protože jsi netočila nohy. Tak, cílovka. Kde jsi ještě? Pohledu nebo ve Slesu? Větší část ve Slesu. Moc rádi, že
jsou tady v cíli. Samozřejmě nám dorazí ještě celý další peloton. Zdar cyklistickému národu a nejen jemu. Poslední etapa, těším se. Jdeme na ně na pomezí, tam mám oni prohučej. Pak je zkusíme chytit. To my vůbec totiž nevíme. Máme jako víme přesně, známe to tady, víme jak se tam dostat s kratkama všechno. Ale nevím, jestli to stihneme. Ale nemáme vůbec přehled, jestli to stihneme. Je vlastně, aby nám neprojeli, protože... Když tam dáme možná vodu. Když se tam dostaneme tou zkratkou, tak oni jsou schopni tím obchvatem tam být rychleji, no. Musíme pak valit. Příprava. Tady už jede první předjezdkyně. Jedem. Maruško. Jsi Maruška. Ta, co tam stála s námi, ne? Ona nás nepoznala. Nepoznala. A nebo nemohla mluvit. Čerou. Jsi s tou rádi, že si dají zatáčky. Jo, nikdo jim nejede doproti. Tak dneska jedeme honit někam. Teď je necháme jet. A za Jeseníkem směr Chebzí budou stoupat na Rejvíz. Tak tam je zkusíme odchytit. V Jeseníku a tady se staví na 15. hodinu zhruba dojezdovka, cílová brána a kluci to budou mít po kostkách. Takové smíšené pocity, no? Co? Smíšené pocity, no, že nemůžu závodit. Tak, tady stoupáme na Rejvíz a borci jsou za náma tak 10 kiláků, takže za chvilku musíme někde zastavit, protože už pojedou motorky. Za náma už jedou motorky.
Vypadáš z toho kopce taková... Aha, že mě honíš. Co? Že mě honíš. I to nebylo moc. Bylo. Bylo. Bylo pomalu. Máš 35? No, 35 byly zatáčky, ale... Tady jsme na křižovatce, vlastně to Chebzí, co jsme teď byl ten záběr nahoru a tady to pouštěli dolů směr Ravis. A teď už to povalí. V podstatě mají jeden velký kopec za sebou a jako měli nějakých 60 km 1.27 nebo tak nějak měli čas. Takže jako fičej kluci, no. Ale je cíl, takže podle této mapy už jí má nejenom peloton, ale pravděpodobně, nevím, kdo jsou tady ty kolečka. To je vedoucí zájezdu? Je to vedoucí zájezdu. Takže tím pádem lídr už je za čtvrtou vrchařskou prémií a tím pádem už se nám řítí do cíle. My akorát nemáme ještě spočítané výsledky, abychom vám je mohli říct, ale čtvrtá vrchařská prémie je za námi a teď už následuje jenom sjezd. Je to 20 km sjezdu, při kterém pánové rozhodně nebudou šetřit cíly a rozhodně se budou snažit, aby tady byli co nejrychleji. Takže si myslím, že pokud teď máme 14.50 a do cíle nám zbývá nějakých 17-18 km, tak teď už můžeme očekávat opravdu v rámci 15-20 minut, že tady pánové budou. Což znamená minimálně vítěz a potom i celý peloton, který se za ním řítí v současné chvíli s odstupem 55 vteřin, aspoň tak to ukazuje výpočetní technika.
obchodního ředitele, obchodního manažera Petra Pomáče z Best of British Cars, Jaguar Land Rover Ostrava, a právě teď mi dovolte, abych pro tento červený dres pozvala na pódium. Please welcome the rider for red jersey, and it is Karel Samrda! Pan pomáhač zkušeně pomáhá Karlovi Samrdovi, který má svůj další červený trikot, červený dres, a teď ještě vaše fotografie.